Jak to vypadá, když se na jednom pódiu sejde hned několik ženských a mužských sborů? Podobně jako na setkání s pěsničkou v Dolních Dunajovicích. Tam přijalo pozvání rovnou 8 sborů, které předvedly to nejlepší, co mají ve svém repertoáru. Máme 15. výročí, pořád zpíváme v stejné sestavě, takže máme trošku i výdrž. No, nejsme nejmladší všechny, že? Ale děláme to rádi. Jaké sbory jste si pozvali? No, ze 3 regionů. Z Hornácka, Kyjovska, Podluží. To znamená z kterých obcí? Je to Velká nad Veličkou, mužský i ženský. Je to Stará Břeclav, chlapí. To jsou teď zpívají děvčata Čeložnice, z Moravské Novej Vsi, z Velké nad Veličkou taky muži, chlapí. Neda Konice, no a my. Žen vás zpívá kolik v Dolních Dunajovicích? 12 ve sboru. A jaké písničky jste si připravili pro dnešek? Ha, tak to budou 4. Dojdi k nám švájku, srpek a takové prostě to, co zpíváme. My to máme většinou tady okolí Podluží, no skoro všechno, no hodně. Máme i teda z Kyjovska, no, nějaké ty písničky, které jsou pěkné, tak zpíváme. A kdo vám vybírá ty písničky, co budete zpívat? Já. Já to vybírám, no, ale to samozřejmě musíme si to přejet, vyzkoušet a tak se to děvčatům řekne. Někdy to změníme, že se jim třeba líbí něco jiného. V Dolních Dunajovicích působí mužský a ženský sbor společně, vystupovat však jezdí každý zvlášť. První se založili mužský pěvecký sbor nebo mužáci a postupně se k ním přidala i tady ta ženská část. Teď existují jako jeden mužský a ženský pěvecký sbor Dolní Dunajovice. Dolnodunajovické sbory ale nejezdí pouze navštěvovat své přátele a kolegy z okolních i vzdálenějších obcí. Domácí publikum si je užije při většině akcí, jako jsou hody nebo otevřené sklepy. Oni kromě toho, že teda jezdí po těch zpíváních v okolí, tak samozřejmě na většině kulturních akcí v Dunajovicích vystupují. Vlastně před 14 dny to tady byl Den matek, kdy tady vystupovali oba sbory. A vlastně bylo tady otevřené sklepy před zimou, zpívání pod vánočním stromem. Tady těch akcí se vždycky zúčastňují oba ty sbory, takže jako v Dunajovicích vystupují tak 8 až 10 krát do roka. Kromě domácího publika se na setkání ženských sborů přijeli podívat také členové klubu tělesně postižených ze spřátelné obce Dechtice na Slovensku. Máme tady návštěvu z Dechtic, to je z okresu Trnava a naše družba začaly už naše děti v roce 1970 a v kterém roce asi 18 let už máme klub důchodců a klub invalidů z Dechtic, družbu, kdy se navštěvujeme. Jeden rok jedeme my k ním, jeden rok jedou oni k nám a vždycky naše výroční členské schůze se taky zveme delegaci, takže se opravdu navštěvujeme a máme spolu opravdu krásný vztah. Ještě jsme se nepohádali, že ne? Takže jste využili této situace nebo této příležitosti? Ano, teď jsme využili, že tady máme takovou slavnost, tak jsme pozvali, aby viděli všechny kroje tady z Podluží a z okolí. Zájem mezi dechtickými byl tak velký, že se málem nevešli do autobusu. Tak rádi totiž navštěvují své dolnodunajovické přátele, se kterými se vzájemně podporují už od 70. let. Rádi chodíme do Dunajovic, vidíte to. Mali jsme 50 miestný autobus, 56 ľudí som mala prihlásených. Nakoniec sa to skorigovali, takže sme sa zmestili do toho autobusu. Tieto moravské zbory sú úžasné. Úžasné sú kroje, úžasné spevy a my teda ako osobne, ja keď môžem za seba povedať, ja to milujem. Ja moravskú hudbu a ja čo sa týka Moravy, ja Moravu milujem. Nie preto, že chodím do Dunajovic, ale protože no Morava je Morava jednoducho. Také členky jednotlivých sborů si nemohly setkání v Dolních Dunajovicích, odkud jsou nádherné výhledy na sousední Pálavu, vynachválit. Jak se vám tady dneska líbilo a zpívalo? Dneska se nás zpívalo moc dobře, krásně nazvučené, my se jinak jezdíme moc rádi do Dolních Dunajovic a báli jsme se trošku toho vedra, případně bouřek, ale je tady příjemně, opravdu. Jezdíváte pravidelně každým rokem? To ne, určitě.
Jezdíváme sem ještě v létě na akci, kterou zase pořádá jiný spolek, a to jezdíme celkem pravidelně. Tady jsme asi po třetí jinak. A co jste dneska zaspívali? Zpívali jsme 4 písničky a všechny jsou to takové naše srdcovky, většinou je to o lásce. Nám se tady líbí velice, my teda jsme tady už myslím, že po druhé, a jsme s nima v takovém úzkém kontaktu, protože vzájemně se pozýváme, oni chodí k nám do velká, my zase sem, takže ta spolupráce je taková příjemná a je nám to milé velice. Vyšlo krásné počasí, takže krásně se tady zpívá, je tady plno sboru a výborné občerstvení, koláčky, takže jsme nadšení. A jak často se scházíte ke zpívání? Jednou týdně. A kolik vás je? Je nás 13, my teda zpíváme ještě navíc i v kostele, takže ten sbor je takový jako napolo kostelový a napolo folklorní. A co jste dneska zaspívali všechno? Dneska jsme zpívali Košulenka, takové kyjovské sady ze Severokyjovska. Aby samotným ženám nebylo na pódiu smutno, pozvali si také několik svých mužských kolegů. Jak se vám tady dneska zpívalo? Jo, spokojení, v pohodě. No akorát bez muziky se zpívá horší, no vždycky je to lepší s muzikou, no ale bohužel dneska je to nešlo jaksi. Protože Franta Blažek u nás hraje vlastně na té celostátní výstavě vína, jako nešlo to, no. Takže, a jo, dobré. A co mezi samýma ženskýma? Jo, jako na to jsme zvyklí. No, to máme aj doma skoro furt. Když každý ze sborů odspíval svou část programu, mohli se zpěváci a samozřejmě i diváci občerstvit třeba čerstvě usmaženým langošem, které pro ně připravili právě členky místního klubu důchodců. Říkáme si holky z klubu a na každé akci děláme langoše nebo prodáváme štrůdly, cokoliv, aby jsme si prostě vydělali na našu činnost. A jinak jsme opravdu aktivní, protože furt něco děláme, sportujeme. Teď nás z Břeclavy ze sportovního pozvali do Lednice na sportovní den seniorů, kde jsme cvičili, soutěžili, zařádili si, všichni jsme dostali diplomy, perfektní.